Mime, já tak moc doufám, že jsi vrah a zabiješ mě, že tohle to nebudu muset dodělávat. Mime, prosím, já vím, že stříháš tohle video, zabij mě. Takže a zdar lidi, já jsem Extra a vítám vás u dalšího Among Us videa a dneska konkrétně u módu, který dělá tásky daleko složitější. Pokud už jste viděli tenhle ten mód, víte, že to vážně stojí za to, případně pokud jste to neviděli, tady na to máte nahoře odkaz v kartě. Mód jsem celý ukazoval ty jednotlivý tásky, ať že tam místo 5 nebo 6 kabelů jich je najednou 40, nebo že se vám vyhýbají asteroidy a tak podobně. To už jste všechno viděli, ale co jste neviděli je, jak se to hraje v multiplayeru. A právě od toho tady jsme my, naše pětice odvážlivců, víc lidí se bál, protože tenhle ten mod je vážně drsnej. No, každopádně, jestli vám bude líbit, určitě zanechte palec nahoru a rád pro vás natočím víc takových šíleností. Klasika, skelt, jeden impostor a spousta tásku. Bojím se, že tady to bude mít impostor opravdu hodně jednoduchý, protože my než tady uděláme všechno, co máme, no tak to bude stát za to. Dobře, naštěstí zatím máme lehký tásky, zatím nic složitýho, v navigaci by to mělo být taky dobrý, ale už teď vidím, že budu v adminu swipovat kartu a to nechceš. Ono tohle čekání 3 dny, 4 hodiny a 45 minut taky není úplně balzám na duši, ale naštěstí se to po minutě zkrátí. A nebo se někomu zkrátí život a to mě vysvobodí, tak to asi nedám. Takovýhle task to asi nesplním v elektřině, ale nikoho jsem neviděl. No tak já jsem absolutně nestihla ani dodělat task v navigaci, takže já jsem úplně z obliga. Takže by to byl self-report. Ale počkej, co jsi dělal ty, Aksare? Protože jako obvinit někoho, to je to nejjednodušší, co můžeme udělat. Rozhodně to je jednodušší, než udělat ten task, který já jsem teda absolutně nestihl. Kartu. Jo, tak tam jsi asi byl taky dost času. Furt nemáš kartu. A jak se dělá karta v tomhle módu? Že bychom ho nachytali? Klasicky, OK, to byl test. V pohodě. Dobře, pro jistotu jsme to skipli, zkusíme dokončit tásky. Trošku mě děsí, že v task baru jsou jenom dva hráči zobrazený, přitom tady má být jenom jeden impostor, ale je dost možný, že to mění právě mod společně s tím, že dělá tásky těžší. Já teďka si půjdu udělat tu kartu do adminu, ať už sem nemusím chodit, ale říkám vám, tohle to bude těžký, protože tady rozdíl mezi tím, co je rychlé a co je pomalu, tak je neskutečně malej. Pojď, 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 pojď. Pojď, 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 pojď. Jo, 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 super, super, mám to. Jakub taky dělá ještě pořád kartu, což mu celkem věřím, protože to je vážně hrozný. Zlatě dostat nějaký jednoduchý task, jako třeba převážet benzín, to je krása. To i převážet zlato, klidně i převážet nějaký peníze z banky, tak by bylo víc bezpečný, než stát u karty a čekat, až vám někdo projede pro změnu nožem mezi lopatkama. No, když už jsme u toho čekání, tak si počkáme 3 dny. Sakra, sakra, Tak jako beru to jako vysvobození, že jo? Ale stejně mě to čeká. 5 dnů, cože? O 2 dny víc? Sakra, sakra. Tohle to dřív, než jsem stáhnul, no, tak stáhnul naši loď ke dnu Klofan. Dobrá práce. Já myslím, že těch tásků dám asi míň, protože tohle toho snad ani není možný. A přitom jich tady máme jenom pár. Nebo jak Sare, naštěstí se ten download zkrátí po 50 sekundách. A zase crewmate, možná, že by bylo daleko jednodušší tady být impostor, protože bych nemusel nic dělat. I když asi by si toho všichni všimli. Budete někdo se mnou na zbraně, prosím? Někdo se mnou? Prosím, někdo se mnou na zbraně, pojďte, pojďte, pojďte. Super, sice teda se mi budou uhejbat ty asteroidy, ale tak teoreticky můžu vystřelit. Kdo tohle vymyslel? Může mi to někdo vysvětlit, kdo tohle vymyslel? Já snad ani nestihnu dojít k reaktoru. Počkej, cože, 20 sekund jenom reaktor? No to musím běžet. Tak ale rychle, ještě 2 asteroidy, pojďte, no tak. No hurá, mám to, ale tohle nestíhám. Tohle nestíhám za 10 sekund. Uf, dobrý, stíhám, stíhám to, stíhám to, stíhám to. Dolů, rychle. Yes! Dobrý, tak jo, v poslední vteřině, tohle bylo docela drsný. Nevím teda, jestli Young není trochu podezřelej, nemám pocit, že ten reaktor dělal on, možná, že spíš to byl zelený, který přišel se mnou, ale tak jako dobrý, jo, v pohodě, zvládli jsme to, neumřeli jsme, takže budíš to zapomenuto. Ne, zase download, ne, zase 4 dny. Víte co, tak se zatím podívejte dolů do popisku, máte tam opět odkaz na internetový obchod G2A, který si můžete teďka 4 dny prolistovávat, podívejte se tam na hry, na komponenty do počítače, taky na periferie k počítači, no a na herní figurky a trička, to stihnete, my pokračujeme. Aha, a kdo pak mi to tady kazí task? No, tak hele, pořád lepší než dělat drátky, jo? Tady jenom čekáte na smrt. Ty jo, ale načekal jsem se na ty 2 smrti, teda. To už 2, no jo, v elektrice, oba 2. Takže Young ležel v elektrice a druhej nevíme, kde je. Ale jelikož já dělal celou dobu download, tak mě snad ani nikdo nemůže podezřívat, protože je to...
Jako kdo by stihl někoho zabít ještě u toho? Aha, Jakub startoval reaktor, no to je taky dobrý task. Tam se myslím mačkají ty čísla, který ale nevidíte. Jak je takový to klasický od jedničky do desítky, tak tam čísla nemáte a musíte si pamatovat, kde je jaký číslo. Prostě to zkoušet. Sakra, tak tohle je fakt problém. No, já bych řekl osobně, že spíš to bude Jakub, protože mám pocit, že Pikes společně se mnou dělal předtím ten reaktor. Ale zase je možný, že naschvál, když jsem šel střílet se zbraněma, tak spustil reaktor, protože věděl, že tam nestihnu doběhnout. Naštěstí jsem to stihl, ale těžko říct. Jo, dobrý? Wow, tak jo, hele, Pikesi, dali jsme to spolu. Já těch tásků dám snad ještě míň, to je šílený. Víš co, kdyby Pikes nechodil se mnou, nesvědčil pro mě a nedělal se mnou reaktor, Jakube, tak bych tě normálně nepodezříval, ale takhle jo. Hele, já vypnu ještě jeden short task a myslím si, že to bude úplně ideální počet, ale stejně doufám, že budu impostor, protože tohle je fakt šílený, já vážně nechci dostat kabely nebo ty čísla nebo něco takového. Dobře, no, tak. Očividně jsme odsouzeni trpět i nadále v tomhle tom módu, co se dá dělat? Jdeme si udělat scan, to je vždycky zábava, teda kromě tohohle módu, kde ten scan trvá 90 sekund. To je takový krásný čekací video, teda ne pro vás, samozřejmě vy to budete mít sestříhaný, ale já si tady u každý otázku počkám, no, víc jak minutu. Aha, jo, a nakonec to bude úplně k ničemu, jo, to je skvělý, no to je úplně skvělý. Sice jsem duch a nemám žádný palce, ale budu rád, když mi nějaký palec nahoru dáte. A prosím vás, jestli na tohleto video nazbíráme třeba 5000 lajků, na to minulý se to povedlo, tak zahrajeme tenhle mod v 15 hráčích a já zpomalím kili impostrum, ať si pořádně ty tásky všichni užijeme. Respektive užijeme, protože tohle se jinak říct nedá. Dobře, tak jo, donutili jste mě k tomu, jdu nastavit delší kill cooldown. Tak co, jaký tásky za vás nejhorší? Za nás to je karta, drátky, za mě to je teda download a scan, protože trvají přes minutu. Jako ta karta se dá nějak udělat, myslím, že by se to člověk i naučil, jak rychle má swipovat, ale ta mezírka mezi tím, kdy to je moc rychle a kdy to je moc pomalu, je strašně malá. To skoro ani nejde, je to spíš o štěstí. O ne, já jsem doufal, že budu impostr a zase nic. No tak jo, no tak si jdeme udělat drátky, že mám takovou smůlu, že dostanu drátky, že jo? No jo, jasně, to víte, že dostanu drátky. Naštěstí začínáme zlehka. Ale nebojte, bude to složitější, to by totiž nebyl prokletý Among Us, aby to bylo lehký. Když si vzpomenu, jak v té základní hře je to úplně krásně vyznačený, i dokonce symbolama, takže to můžou hrát i lidé, co nevidí správně barvy, no tak tady teda... Tady to nemůže hrát reálně vůbec nikdo. Pokud byste si chtěli tenhle mod nainstalovat, já vám na to nedám návod, vážně nedám, protože tohle to je normálně o život, ale můžete si to nainstalovat na základě toho odkazu, co mám dole v popisku, prostě ty soubory ze zip archivu hodíte k sobě do složky, ale já si myslím, že možná to radši nedělejte. Radši se jenom dívejte, jak trpí ostatní 6 dní teda. No vydá a 7. den odpočíval, takže dobrý, aspoň máme vykoupení z toho, kde v elektrice a Jank je čistý. Dobře? Jo, on dělal scan, no tak jako jestli se ti to vyplo těsně před tím, tak se bojím, že ho budeš dělat asi znova. Tím pádem, když to není Young a asi to není teda Jaxar, tak by to mohl být Klofan, nevím. A nebo to můžu být já samozřejmě, to je pravda, protože já se opět musím vymluvit, že jsem dělal download teďka, jelikož to je prostě, to je věčná záležitost tohohle z toho videa, já tady pořád něco stahuju. Hele, je to možné, že blafuju, ale chybí mi u downloadu 6 dnů, tak mě prosím netýrejte, jo? Já mám svatozář. To je pravda, já mám naštovaný gargamelovský obočí, takže pravděpodobně jsem to já. Zkusíme Klofana, protože ten jediný se k tomu nějak nevyjádřil a snad jsme se trefili, protože pamatujte, není to o tom udělat všechny tásky, je to o tom vyhrát. Jakkoliv, jo, jestli vyhodíte impostra, je to asi ta jednodušší varianta tady v tom módu. Prosím. Jo, nemusím dělat ty blbý tásky, hurá. Tak, hro, co to bude tentokrát, když jsem crewmate, co mi dáš za úkol? I když jestli je to v elektrice, tak by to nemuselo být zas tak hrozný. Aha, tak to jsou zase ty dráty. Já jsem trošku doufal, že to bude něco jiného, ale ne, je to ve prostřed, jsou to dráty. Tak já si rovnou půjdu udělat celou sérii těch drátů, ať to mám jednodušší. Pokud vím, tak teďka musíme pokračovat tady nahoře u adminu. Moment, někdo ukazoval visual, jestli se nepletu. Ukazoval si visual, Pikesi? Jo, dobrý, Pikes je v pohodě, byl by docela hodný, kdyby chodil se mnou, ale jako nebudu ho nutit. Na rozdíl od téhleté hry, která nás bude nutit dělat tyhle šílené tásky. Tak dobrý, toto máme a poslední u navigace. Jestli si nepamatujete, jak vypadají ty nejšílenější kabely, nechcete to vidět, zavřete prosím vás oči pro jistotu.
Jo, vážně takhle. Já si myslím, že asi ten nejvíc zlej impostor tak by udělal to, že by počkal, až ten task dodělám a pak by mě zabil, protože by to bylo k ničemu. A nebo by mě zabil těsně před dokončením toho tasku. No a nebo by zabil někoho jiného a reportnul to. Kdo to reportnul, tak je Zrůda. Jakube, ty sice říkáš, že je to mim, ale ty Zrůdo, ty jsi mi přerušil můj kabelový task. Jakub běžel od těla, mim zabil. No tak nesmíme se nechat strhnout emocema, ale když Jakub mi přerušil task, já vás vyhodím oba dva, ale Jakuba prvního, protože mi přerušil task, tak a máš to. Jo, dělám task, pan dělá task, on se chce jako politik ukázat, že je jeden z lidu, nic takovýho. Remíza. Remíza. No nazdar, tak jo, o počkat, já jsem si chtěl udělat fakt v klidu ty kabely. No dobře no, tak já nejdřív nacvakám ten kód. Zas na druhou stranu děkuju, že jste to neudělali v opačném pořadí, že bych nejdřív začal dělat ty kabely a pak byste to zapli. Mime, já tak moc doufám, že jsi vrah a zabiješ mě, že tohle to nebudu muset dodělávat. Mime, prosím, já vím, že stříháš tohle video, zabij mě. Tak jo, tak ve výsledku tady z toho máme závod s časem, protože jestli to nestihnu do 20 sekund, tak tady všichni umřeme, což je teda super, no tak nic, tak ten task budu muset dodělat. No hurá, konečně mě zabili, takže ten task nemusím dělat, skvělý. Já si tady radši vyberu pizzu z ventilace, sakra, jsem zapomněl, že tady je to s tou ventilací těžší, protože pokaždý, když kliknete, tak se vám otevřou všemožný tabulky, takže než z toho vylovíte všechen bordel, včetně pizzy, tak se z toho zblázníte. No jo, no, co se dá dělat? Hele, dva mrtví, to byste mohli mít nějaký podezření. Já byl na O2 a Mim byl v adminu, ne? Nebo kdo dělal to druhé O2 v adminu? V adminu jsem ho nedělal, já jsem dělal to horní O2čko, ale pak jsem šel dělat kabely, že jo? Tělo je každopádně na chodbě k navigaci, no neříkej! Byl jsem v adminu. Dobře, tak tím pádem byl Jakub blíž k nám, takže teoreticky by ho mohli našknout, ale nevím. A teďka ještě se omlouvá Mimovi, tak to by to na něj ale zase padnout nemuselo teoreticky, když se chová takhle v chatu. No, uvidíme, kmen rozhodne. A taky, že rozhodl, myslím, že to nemusíme protahovat, rovnou vyhodíme jak Sara. Jako podezřelý byl blízko a nemá kmenovou imunitu na tuhle tu radu, takže asi musí opustit pekelnou kuchyni. A svatba na první pohled tak neuspěla. No, na druhou stranu pořád ještě tady nemáme tu hot to handle, jo? Ta grafika je Among Us k tomuhle tomu úplně člověka nesvádí, i když teda viděl jsem nějaký fanarty. No, na druhou stranu pořád lepší než dělat tyhle ty kabely, které mě pořád čekají. Já si jdu radši vylovit tu pizzu. No, dva kousky. Jako já si dám, potřebuju to teďka na nervy. Ještě ty sponky, ježišmarja, každou jednotlivou sponku. Ta hra mi to opravdu neulehčuje. Ale jo, task je hotovej. Co je problém, tak je, že nás teďka čeká ještě tohleto. Já normálně snad ty živý vykašlu, to nemá cenu vůbec. Já si jdu, víte co, já jdu vzít benzín a to tady všechno zapálím. Všechno to tady zapálím, ono to bude nejjednodušší. Klofan, chudák, on dělá ty dráty, ježiš, to mě mrzí. A nejenom Klofan, to dělá dokonce za ním, i Pikes to vypadá. Schválně si tam ještě oba dva budou stát, až tady doplním to palivo, jakože si myslím, že asi jo. Ježíš, pardon, fakt, já se omlouvám všem členům, se kterýma natáčím videa, protože jakmile má někdo základního nebo vyššího člena, tak mu chodí pozvánky do videí, ale já točím i na streamech, takže jako můžete chodit i bez člena. Nicméně, omlouvám se všem, co si koupili člena, aby hráli tohle. To jako vážně se omlouvám. Tak to vypadá, že impostři vyhráli, že nám tak trošku došel kyslík. Dobře, ale teď prosím, hro, nech mě být impostr. Jenom jednou si bodnout. Jo, je to tam, už mám ten pohyb s tím nožem natrénovaný. Teda co, počkej, hele, teďka, ale... Já jsem blbec, já jsem zmáčknul, já jsem skočil do venty. Na moji obhajobu je tady vždycky minimální šance, že když impostr přejde přes ventilaci, takže ho to hodí do té venty. Takže snad to Dimas neviděl, protože očividně nešel svolat report, ale podle mě to musel vidět, to jako, to mi neříkej. A Klofan střílí, dobře, tady si uděláme kamaráda Klofana, zabijeme kamaráda Klofana. Počkej, takže report, jo? Tak tohle bude na mě, tohle je celkem jasný. Ale reportnul to Young, takže teoreticky to může na někoho hodit. Klofan střílel, je safe, našel jsem tělo a kde bylo? Pikes bude mít štít, já se na to půjdu podívat, hele, tak u těla prej stál Mim.
Co? Kde bylo? Aha, že bychom to hodili na Mima. Já Mima potkal u komunikací, kde bylo tělo. To jako by mohlo už ho jako úplně odrovnat, protože jestli ho Yang tam viděl a já ho viděl jít doleva, i když myslím, že jsem ho ani neviděl jít doleva, ale to už by ho mohlo usvědčit, že teda je vrah, takže uvidíme. Sakra. Kdyby to Yang stihl napsat, že to bylo u adminu, tak by to určitě klaplo, ale takhle bohužel ne. No co se dá dělat? Co se dá dělat? Musíme to vyvraždit. Yangu, jdeme na to. Musíme to prostě vyvraždit. Aspoň, že nemusím dělat ty tasky. Ještě, že tak. Sakra, sakra, ono mi to tam skočilo samo, zase mi to tam skočilo samo, to si děláš srandu, já přes ty ventilace prostě nesmím chodit, jo, schválně, pro zajímavost, až Pikes odejde, viděl jsem jeho štíty, to tam skočilo samo, nedělám si srandu, schválně, pojď. No vidíte, já jsem se už lek, že to neudělá, když točím video, to víte, že to udělá, takhle. Pikes má štíty, můžu mu to dosvědčit, ale bojím se, že on musel vidět, že skáču do venty, jako to mi neříkej, že by to neviděl. I když, kdyby ten troll mod fungoval tak, že já uvidím, že jsem skočil do venty, ale nikdo jiný to neuvidí, tak by to pěkně impostry vyděsilo, ale vlastně by to hru neskazilo. No, já už si nabím kill cooldown, nemůžu mít žádný svědky, jo, nevěřím, že Pikes to neviděl. Yangu, běž si najít svoji oběť, ča, tak, dobrý, máme to hotovo. Vyřízeno, dáme oxygen, ať jdou všichni doprava, já půjdu konkrétně s Mimem a tady už je Klofan, opatrně na ty ventilace, hlavně ať kolem žádný neproběhnu a sakra. Nečekal jsem, že najdou teďka tělo Pikese, ale teoreticky bychom to na Jakuba mohli hodit, že jako co dělal vlevo, když byl oxygen. Kde to bylo? U reaktoru, aha. Jako je dobře, že jsi to reportnul, ale co děláš sakra u reaktoru? Jako kdyby nevěděl, že tady jsou ty časy, ať u reaktor meltdownu, anebo právě třeba u oxygenu kratší. Za mě je to Yang, mám podezření, že ventoval z medbeje. Kdyby viděli, kolikrát já jsem někde ventoval. Hele, stejně je to sas, Jakube, jak říkáš, tvoje výmluva je tak blbá, že to musí být pravda. Já to zkusím hodit na Jakuba, uvidíme, jak to dopadne. Remíza, dobrý, mám štěstí, protože mě viděli dva lidi skákat do venty a oba jsou mrtví. Já nevím ani, jak to, že tady v té hře ještě jsem, ale jestli mi vyhodí Yanga jako mýho spoluimpostra, tak to budu mít daleko těžší. A stejně zase skočím do ventilace. Tak jo, zkusíme být trošku konzistentní a půjdeme někam, kde jsme ten task jakože nedodělali. Ne, kolem té ventilace nechoď kolem té ventilace. Tak, děláme čísla, Mim nic neviděl, máme štěstí. Tohle je fakt hrozně o nervy. A já jsem si myslel, že impostři to mají o hodně lehčí, ale já jsem zapomněl na to, že můžou omylem skočit do venty. Já ani teďka nemám jak kolem té venty projít, abych náhodou do ní zase nespadnul. No tak si aspoň pozavírám nějaký dveře a zabiju Mima, pokud mě uvidí do té venty padat. Zabijem a dobrý, stačilo to. To jsem rád, protože jak říkám, já bych zase zapadl do venty a bez tak by mě takhle někdo odhalil. Yangu, tyjo, dali jsme to. Dobrá práce. Dámy a pánové, jestli se vám líbilo tohleto video z Cursed Among Us modu, neboli z troll modu, tak určitě, jak říkám, můžete mrknout na to minulý, máte to tak někde nahoře v kartě. Nebo si podívejte na celý playlist modovaných videí, máte je tady nahoře. A jestli byste chtěli, tak tam najdete i nějaký videa, které nejsou modovaný, hraju tam i se svou přítelkyní Barčou, takže určitě si to užijete. No, tohleto už je pro dnešek všechno, díky za sledování, mějte se pěkně, doufám, že vás uvidím u dalších videí, které teda snad budou jednodušší na natočení, protože čekat minutu a půl na skenu to už opravdu nechci. No a čekám na vaše komentáře, jaký task se vám nejvíc líbil, jaký byl podle vás nejlíp upravený. Mějte se pěkně a zatím lidi, čau.